Zdraví vás Taktis.cz a dneska si koupíme nového hrdinu. A já jsem ho už koupil, ale no, protože jsem měl problémy s videem, takže točím video ještě jednou. Bohužel nevidíte, jak jsem ho koupil, a to není tak strašně, protože to není nějak moc zajímavý. A tady ho máme. Barbarian King. Barbarský král. Tak, ještě jednu věc uděláme dnešní videu a to vylepšíme to. Na to potřebujeme prachy. A jak získáme prachy? To zautočím. A hned vyzkoušíme, jak... No, super. Hned na první hod. Jak to trvá. Asi tak, já nevím, 30krát musím. Kdyby jsem takhle dobrý loot a takhle špatné budovy našel. OK. Připrav se na tu mý porážku. Říkal jsem, že vyhrajeme. takže si vylepšíme. Tak. A tohle bylo dnešního videa vše? Ne. Jenom dělám vtipy. Ještě půjdeme do nočního světa. Tam zahrajeme ještě jednu bitvu a potom bude konec. My tě potřebujeme, kámo. My tě potřebujeme sem, aby si zničil tohle. A nebudu utrácet tolik, ani na to nemám. A ty taky, ty tady nemáš co hledat. Jediné povolení má, že bude růst tady ten les. Tady, co je černé dole, to se tam posadil. To jsem tam dal já. Jediné, kdo má tady právo růst, je tady ten les. Nikdo jiný. Nikdo. Tak se díváme. A jdeme zautočit. Tak. Push!
tři čtvrtiny ze 100. Oh, můj bože, 75%. A ještě k tomu dvě hvězdičky. Ježiš, to je krásné. OK. Co další můžu udělat? Vlastně nemůžu zatím udělat nic, musím počkat jeden den. A 9 hodin a 5 minut. Co nemýlím, jo. Teďka už jenom 4 minuty. Takže. Co je nejvyšší? Ne, byl dohor ještě ne. Ještě musíme hodně toho vylepšit. Takže guard post. Co už zase guard post? No. A ještě walls. No jako není to tak. Ještě ty walls spíš jako ty walls. A tu druhou mám ignorovat. Potom teda ještě ty. Já bych se nejdřív asi vylepšil ty bomby a paštrep a guard post asi potom ještě nakonec. A potom se pustím do hradeb. A teda potom jako hlavní budovu, nebo já nevím, jak to je. Prostě stavitelská budova. Tady se to jmenuje stavitelská budova a tady se to jmenuje Town Hall. Já nevím, jak je Town Hall po česky. Jo, sakra. Jestli to víte, tak mi to napište do komentářů. A já si jdeme dát další boj. Tak jo. Což už o něco silnější než ten minulý. To musel tak naštvat. 8% na jedna hvězdička. Ale tady to jako mě hodně naštvalo. Vidíte to? 57% mám já. 57% má on. On vyhrál se mnou hvězdičkou. Proč? Takovéhle věci opravdu můžou. Co pak těbe? A už máme na guard post, co? Já tady, jo. Můj bože, my máme přesně 2000 na 320 tisíc a my potřebujeme 320 tisíc na to na guard post musíme zaplatit tohle. Ale já to nemám, takže musíme očkat jeden den na 8 hodin a 32 minut. To je, co? Ještě tím zrychlení to teda hrčí. A za jeden boj tam udělá půl hodina. O cože? O ne! O ne! Ty! Děláš pauzu? Ty děláš pauzu? Ty!
ty jsi to udělal. Chci za to zodpovědný, že už všichni pracovali. Teprve za 7 hodin tě můžu zase aktivovat. Oh, škoda. Už ještě 1 hodina a 8 minut. 8 hodin a 30 minut. To si pamatuju, že tam ještě bylo 30 minut. No. Takže. Kam dáme Barbare? Někde, kde by nám pomohl. Tušky. Těžké rozhodnutí. Já nevím. Svatému oltáři. Už jdeš? Hoha! Hoha! Skeleton King. Brr. I mu odpadla ruka. A ten skin je fakt strašný. Pokud jste hráli Clash of Clans v roku 2018, tak víte, o čem mluvím. Mně se teda ten nový skin, 3D skin vůbec nelíbí. Mně se teda více líbil ten starý. Vypadal hrozně podobně tým normálním barbarům. Jako vypadal takhle podobně. Tady ten styl teďka vypadá jako z nějaký úplně jiný hry. Když se podíváte kolem něj, tak je to ty věci vypadají úplně jinak než on sám. Tak jako... Ach, Clash of Clans už není hra, která to jednou byla. Nejlepší roky už jsou za sebou. Jo. Tak to je. Ale dříve, když jsem začal hrát poprvé Clash of Clans, tak ještě byly úplně hnusné třeba tyhle ty. Tady takhle dole, tady takhle. Tyhle ty obrázky byly úplně hnusné. Jako fakt jako, úplně jako kdyby je kreslil někdo. Tady to už jakoby trošku podle mě uděláno počítačem. Nebo já nevím čím, ale je to o mnoho hezčí. No nic, já se asi rozloučím. Příští video bude v Praze. S mojím kámošem. A uvidíme se u dalšího videa. Mějte se. A ne, počkat. Když to zapomněl zásadní věc. Nejdůležitější věc ze všech. Odebírejte, dejte like, sdílejte video a uvidíme se u dalšího videa. Čau.